krásnej, potkám jeden krát, starej čas ven krátu mou. U příležitosti 5 let provozu v nových prostorách připravil klub Ulita vystoupení mlanenské country skupiny Koral a brněnského jazzového uskupení Dr. Bumbálek Quintet. Ahoj Martino, uplynulo strašně rychle, strašně dlouhých 5 let od toho, co se klub Ulita přestěhoval sem tady do bývalé části školy. A zajímalo by mě, jak to vlastně probíhalo, ten začátek přesunu a co jste tady vybudovali za těch 5 let. Tak probíhalo to tak, že nám přišlo, že v kině je to takové moc maličké na naše aktivity, které bychom chtěli dělat. Chyběl nám tam vlastně stálý klub, protože jsme museli klub dělat vždycky přestavbou čajovny na jakoukoliv akci. No a tak nás napadlo tehdy ještě trošku dost jakože taková fantastní nápad, že bychom si mohli sehnat nějaké jiné prostory. A úplně jakože v tu chvíli město uvolnilo vlastně prostory tady tehdy základní školy. Byly zde 2 třídy. Nějaký dílny a kuchyňka cvičná. Tak v té době se to podařilo, vlastně náhodně se takhle setkalo několik věcí dohromady a my jsme dostali 1 rok na to, aby jsme si to tady mohli přestavět k obrazu svému. A bylo to celkem málo, ale nám se to podařilo. Dokonce to dopadlo tak, že tehdy se někdy v 6 měl začínat koncert na otevření a v 5 to ještě vypadalo, že se neotevře a poslední hodinu se dodělaly veškeré finální úpravy. A otevřelo se a těch 5 let se nám tady opravdu líbí a myslím, že to Ulitu dost posunulo dopředu. Žádá je mladá a na hoře vždycky bez. Zahrají starý fláky od Luise, uvolní si první konflikt a bluze. Čada je mladá a já jenom starý les. Takže vlastně rok jste přestavovali a 4 roky Ulita naplno funguje. Rok jsme přestavovali a 5 let už tady jsme. Úplně přesně na den. Vlastně otevřelo se to 1.4.2006. Takže dneska je to úplně přesně na den 5 let. A co tady pořádáte za akce? Tak, akcí pořádáme velké množství. Myslím, že za těch 5 let jsme i rozšířili akce na Ulitě. Dělá se zde každý měsíc pravidelně večery s kotlíkem, což jsou cestovatelské besedy. Ty jsou teda ještě ze staré Ulity převzaté. Dále každý měsíc je zde 1 koncert. Většinou nějaký folkový anebo takový nějaký klidnější žánr, aby se to hodilo do klubu. A potom taneční a výtvarné dílny, které jsou novinkou vlastně až tady na Nové Ulitě a spousta besed na témata, které tak jako zajímají lidi zrovna. Takže se vám tady schází hodně lidí na Ulitě? Určitě schází se tady, asi to nedokážu úplně vyčíslit, ale může to být několik stovek za měsíc. S tím, že ještě vznikly dokonce i 4 kluby, které vlastně jenom jeden fungoval na Staré Ulitě, což byl klub Go, a teď se nám tady pravidelně schází kluby nebo takové kroužky, což je klub Go, klub deskových her, klub Tai Chi a klub hry The Magic of Gathering. Šéfové, tady předávám dort, takže máme i takové sladké pokušení na tento večer. Takže tak. A přeju všechno nejlepší do dalších minimálně 5 a několika více let. A co tady bude probíhat teda dneska v rámci oslav 5. výročí? Tak v rámci oslav tady dneska proběhnou 2 koncerty. No, možná 1 koncert, oni se tak jako ti muzikanti budou mezi sebou prolínat, ale budou to koncerty kapely Koral, což je blanenská country kapela. Dlouho tady sedám, dobře s ním vychází. Když ráno všichni zmizí, zůstane jen modrej rýt.
potom jako kapky deště po klávesách se prochází. Až jednou tahle židle zůstane tu sama stát. Vidíte všem holkám, že odešel jsem trochu spát. Potom tenhle starý dobrák přestane už ringtime hrát. A koncert skupiny Kvintek doktora Bumbálka, což je kapela z Brna, která hraje irsko, jazz, swing. A tyhle kapely asi udělají dost věcí spolu, takže vidíme, jak je country, mingle, jazzem, swingem. No, spíš se necháme překvapit, co si kluci pro nás přichystali. Pak zde bude představení asi 15-20 minut přestavby ulity, to, jaké to bylo na staré ulitě, to, jaké je to teďka. A hlavně teda fotky z té přestavby, které myslím budou dost zajímavé pro některé lidi, co to neviděli a nezažili. A také dneska začíná výstava fotografií, které nafotila Anna Skryová. A jsou to fotografie místních čajmanů a lidí, co se na ulitě pohybují. A tihle lidé se převlíkli za čaje, které máme na ulitě. Takže na fotografiích můžete vidět čaje z Indie, můžete tam vidět africký čaj rooibos nebo medový polibek a podobně. Je to jenom na fantazii diváků, které si to budou prohlížet. To bude určitě hodně zajímavý den. A ještě by mě zajímalo, co tady plánujete, nebo jestli máte nějaký vize do další, dejme tomu 5letky, nebo ještě další širší budoucnosti? Tak úplně nějaké jako velké vize asi nemáme, ale když to bude všechno fungovat tak, jak to funguje teď, že na ulitě se teďka schází velmi živý kolorit lidí, kteří se tam rádi vrací a chodí tam stále. A těch lidiček je několik desítek, což je strašně fajn, takže pokud to takhle bude i za 5 let, tak si myslím, že to je to nejdůležitější. Určitě můžeš jmenovitě některý z těch členů, kteří se tady kolem ulity pohybují, pozdravit. Tak já myslím, že v téhle chvíli si to určitě zaslouží velké množství lidí, ale komu můžeme poděkovat nebo pozdravit, tak je určitě bývalý šéf ulity, který to tady vedl 3 roky v těchto prostorech, což je David Pliska, k němu Ludmila Mackou, bývalá hospodářka, nebo Lenka Nejeschlebová, která tady právě v této chvíli vede nové víkendovky. Stejně tak má na starosti vlastně lidi, nebo tak jako čajmany na ulitě, Marťa Hájková, opravdu velké množství, jakože bych nerada na někoho zapomněla, byli bychom tady asi dlouho. Ještě mi, Martino, řekni, jak se člověk může stát předsedou ulity. U mě to teda bylo jakože dost dlouhá doba, než jsem se stala předsedou ulity, protože na ulitu jsem začala chodit asi 10 let zpátky, ještě na starou, tehdy s kamarády a jenom na besedy, a nebo sednout na čaj a zahrát si na kytary a podobně. A pak člověk dostane nějaké úkoly, zapojí se jako čajman především, což to bych možná podotkla, že čajmani tady na ulitě nejsou žádní placení zaměstnanci, ale jsou to všechno dobrovolníci, kteří zde čajují ve svém vlastním volném čase. A tak proto si taky můžeme dovolit třeba ty ceny čajů, které máme, na rozdíl od komerčních čajoven. Že opravdu zde žádného placeného zaměstnance nemáme a já jsem se čajmanem stala asi 9 let zpátky a doteď čajuji. No a potom se k tomu čajmanství dostávají další úkoly a pro mě to byla třeba tvorba víkendových akcí pro mládež od 15 do 26 let, potom vlastně dramaturgie muziky pro Karolínku, což je letní festival, který dělám do letoška, dělám ho pořád stále a spoustu drobnějších prostě příprav na kuličky jádě, drake jádě, akcí, které tady máme. No a v tu chvíli, kdy se uvolní místo předsedy, tak si lidé volí předsedy. No a před rokem vlastně jsem byla zvolená já. A co to obnáší ještě stát se vůbec čajmanem, kdybych chtěla zaujmout nějaký nový mladý lidi, kteří by sem chtěli za vámi začít chodit na ulitu? Tak obnáší to vlastně celkem málo. Stačí za námi přijít a říct, že by se chtěli zapojit a vlastně v tu chvíli dostane čajman takové jako proškolení, naučíme ho ty čaje dělat, naučíme ho vařit správně, aby chutnali, aby se mu nepodařilo třeba zalít zelený čaj 100-stupňovou vodou a podobně. A pak na oplátku tady za to, že on čajuje a pomáhá na ulitě, tak má i několik výhod, má vlastně vstupy na akce zadarmo, může využívat klub ulity pro své soukromé akce, má slevy na čajích nebo nějaké čaje zadarmo a podobně. Prostě je toho hodně a hlavně, co teda většina čajmanů má, tak a i když sem přijde někdo úplně nový, tak se seznámí a většinou zůstává prostě v partě kamarádu. Což je opravdu to asi, čím se můžeme chlubit nejvíc.
dál ruhy zdáš, tak nastavují dnešní tvář, kamka zmívá za kapkou.